Projekt vysokorychlostních tratí je klíčovým projektem rozvoje dopravní infrastruktury. Přinese radikálně rychlejší cestování v České republice i do Evropy. Páteřní síť vysokorychlostních tratí propojí celou republiku, odlehčí stávajícím tratím a umožní rozvoj regionální dopravy. Vyšší kapacita tratí výrazně zkrátí dojíždění a zlepší mobilitu obyvatel. Minimálně 75% obyvatel bude mít přístup k rychlé železnici do 20 minut. Rychlost až 320 km za hodinu změní cestování nejen mezi velkými městy, ale svým napojením zmenší vzdálenosti v regionech při dojíždění za prací a usnadní jejich obyvatelům život. Přinese i spoustu nových ekonomických příležitostí a bude významnou měrou přispívat k rozvoji udržitelné dopravy. Nejde jen o respekt ke krajině, ale i o velkou energetickou úspornost. Dosáhneme až 7x nižší spotřeby energie než u osobních automobilů. Podobná čísla lze uvést i v souvislosti s tvorbou CO2. Chceme spojovat to nejlepší z minulosti s budoucností. V našem projektu se setkává respektovaná historie našich i dalších evropských železnic s její nejmodernější vizí. Vysokorychlostními tratěmi. Nejde jen o představy a plány. Již nyní pracujeme na zcela konkrétních řešeních a díky tempu přípravy brzy začneme stavět. Rychlejší Česko znamená mnohem více. Času i peněz. Připravujeme a měníme realitu tak, aby se realita budoucnosti stala realitou současnosti.